Tak, dobrý den, zamávej Toni na kameru. Tak, ahoj. A my tady pro vás máme Toníčka, mýho vnoučka, který vám vybere kartičky, o které jste si požádali. Takže Toni, teď se soustřeď a vytáhneš tady z těch všech karet, 64 karet, no kolik jich máme. Jo, já to přetočím, tady, teď to nejde. To nevadí. A Toníček vytáhne, ano, dej mě chlebíček, děkuju. A vytáhni jednu kartičku teďka. Toni, vytáhni ručičkou jednu kartičku. Tak, moje tělo, vytáhni správně. Vytáhni jednu kartičku. Aha, ne, Toník si to rozmyslel, tak tady tuhle. Tak, děkujem. Jsou to, dobře, jsou to vztahy. Vytáhni druhou. Děkuju. Děkuju. A teď vytáhni poslední, Toni. Vytáhni poslední kartičku. To si tady necháme. Tak. Kreativita. Super. Tak, tohle, jo? Dobře. Tak můžeš utíkat. Můžeš utíkat, Toni. Zamávej do kamery. Udělej pápa, pošli pusinku holkám. Pošli pusu. Tak, super. A já jdu číst. No. Takže první kartička byla vztahy a je tam napsáno, musíme to přečíst, jakou energií a prostorem můžu být pro svého partnera. No tak to je nádherná kartička. Druhá kartička byla, tak Toni, počkej. Běž na krtka, babička hned přijde. Druhá kartička byla otázky na každý den. A je tam napsáno, jak tohle můžu změnit. Takže pokud si vybíráte něco, v čem si nevíte rady, tak jak tohle můžu změnit, se budete ptát. A třetí kartička, Toník nám to tady trošku byla kreativita. Je to takový obrázek a je tam napsáno, co je na tom dobrého, co ještě nevidím. Takže když zažíváte nějakou situaci, která se vám třeba ještě moc nelíbí, tak si můžete dát otázku, co je na tom dobrého, co ještě nevidím. Napíšu vám to i do komentáře, přímo pod ty vaše, jak jste se ptali. A speciálně ještě vyberu teď pro Marcelku Libíčkovou otázku na tělo a vyberu tu já, protože Toníček už mě utekl. A je to karta, tady tahle, jsem ochotná zrušit všechny soudy o mém těle. Takže jestli se soudíte, že je něco špatně, jak by mělo být nebo nemělo být, takže zrušit všechny soudy o svém těle. Takže jo, mějte se krásně a doufám, že se zase brzy uvidíme. Ahoj.